Mám na vás otázku. Víte, že na Facebooku jednotlivě nebo ve skupinách existuje označení všech sledujících, všech ve skupině? A já třeba mám už několik let kosmetickou skupinu, kde si každý může udělat na sebe inzerci, zveřejnit cokoliv se jeho služeb týče. No a když dá takové označení, vůbec nejsem proti, ba naopak, ráda se podívám, zjistím, jestli je to pro mě nebo ne a dívám se ve svém vlastním volném času. Nic mě vlastně neobtěžuje, protože se dívám na telefon pouze ve chvilce, kdy mohu. Dnes ráno jsem dávala upozornění ve své vlastní skupině, že bude ve slevě technologie Boost. Dala jsem označení všichni. Musím říct, že reakce žen, které vykonávají kosmetické služby a měly by být rádi, že se dozví něco nového. Reakce těchto žen byla naprosto a je naprosto přehnaná. Já nikoho nenutím být v mé skupině, nikoho neomezuju v inzerci, ba naopak mi mnoho žen píše, jestli si může v mé skupině cokoliv zveřejnit a dá tak vědět buď o svých službách, nebo že něco nabízí, něco prodává. A tak je to trošku k zamyšlení. Vadí jim to označení všichni? Nebo jim vadí to, že si spoustu žen koupí domů technologii Boost se 49% slevou a v září, až k ním půjdou na ošetření, tak uvidí krásnou, jasnou, prozářenou pleť na svých klientkách. Takovou, kterou třeba dosud z klasického kosmetického ošetření, o to už tam třeba chodí roky, vůbec nikdy neměli. Teď na zváženou, napište mi, holky, těším se.